Ahoj, já jsem Baruš a tohle je první video ze série o Koala Sampleru, kde vás budu postupně seznamovat s tím, jak v Koále vytvářet hudbu. Koala je naprosto fantastická aplikace pro mobilní zařízení na Android i na iOS a naprostý kouzla v tom dokážou udělat i 4letý děti, ale i profesionální hudebníci. A proto to vyžaduje sérii těch tutoriálů, kde začneme u nějakých úplných základů a postupně vás budu seznamovat s pokročilejšími funkcemi a možnostmi. Tady v tom prvním díle vám ukážu, jak vytvoříte písničku úplně strašně moc rychle, aniž byste se zaobírali tady všemi těmi čudlíky a možnostmi, prostě ve chvíli, kdy si aplikaci stáhnete a budete ji chtít poprvé vyzkoušet. Když si Koalu otevřete poprvé, tak uvidíte něco takového. Teda akorát tam neuvidíte tohle krásný pozadí, který navíc se ještě potom bude hýbat do zvuku toho, co tam budu vytvářet. Jak si takovýhle pozadí vytvoříte, uvidíte v některém z následujících dílů. Vy tam potom budete mít nějakou jednolitou takovou tmavě červenou plochu, myslím, nebo tmavě růžovou. No a potom tady vidíte tady ty čtverečky a 3 karty Sample, Sequence a Perform. Pokud byste měli telefon, tak to tam budete mít jakoby takhle na výšku. Tam je potom důležitý v té části Perform, to vám tam ještě potom ukážu, jo? Doufám, že na to nezapomenu. Tak, teď si to teda doufám, že si to vrátím zpátky do toho záběru. Takhle, krásně, jo. Tak. Na téhle kartě Sample my budeme nahrávat samply. Budeme je nahrávat do z těch padů. Máme tady těch padů teďka 16, ale potom, kdyby nám to nestačilo, tak máme ještě A, B, C, D, tady banky, takhle, jo. Tak a nahráváme to tak, že my stiskneme jeden ten pad a uděláme nějaký zvuk, třeba nebo třeba budu chtít lesknout, no jenom, že na to potřebuji mít 2 ruce, že jo? Takže nemůžu nic držet. A to se může vyřešit tak, že já to takhle jako stisknu a vytáhnu nahoru a ono se mi to zamkne. Teď můžu tlesknout. Bezva. No, jenomže tady mám problém, že jo? Já tady to tlesknutí vidím, ale tady všude okolo je to moje povídání. A to já budu potřebovat nějak vyřešit. A to vyřeším tak, že zmáčknu tady to edit. A tady to můžu takhle oříznout. Můžu si to i zazumovat. Takhle. 2 prstama se to můžu posunout a oříznout i z druhé strany, když bych třeba chtěla. Ono to není vždycky nutný, ale teď si to takhle uděláme. Třeba takhle. Bezva. No a protože tady mám ještě kalimbu, tak si nahraju i nějaký tón melodický. Paráda. A ještě nějaký jako hajtku. Tak, no a teďka, protože už mám nahraný ty zvuky, na všechny ty ostatní čudlíky a kolečka se podíváme příště, jo? Tak se přesuneme do Sequence. Tady v Sequence já budu ty jednotlivé zvuky nahrávat do sekvence, to znamená, že si je dám do takové smyčky, která se mi bude opakovat furt dokola. Dělá se to tak, že zmáčknu tady to červené nahrávátko a během toho se mi spustí i metronom, který uslyším cvakat. Samozřejmě je to vždycky lepší nahrávat s tím metronomem, protože potom se strefím, ale můžete i naslepo, samozřejmě. Tak. A zkusíme nahrát nějaký beat. Dobrý, ne? Tak vidíte, jak strašně rychle a jednoduše se dá vytvořit nějaký jako rytmus. Ještě vám zkusím demonstrovat, jak se to dá udělat, protože já už to mám třeba nacvičený, jo, ale když třeba nemáte ještě vůbec jako žádnou praxi, nebo to tak prostě náhodně pomačkáte, tak ono totiž, my tam máme teďka zapnutou takzvanou kvantizaci, to znamená, že ono se nám to automaticky přichytává jakoby do toho rytmu. Takže i když to zmáčkneme nějak náhodně, tak ono nám z toho něco vyleze, jo, dívejte. To je dobrý. Se mi líbí. No,
A teďka viděli jste, že já jsem nepoužila tu kalimbu. To jsem udělala schválně, protože já ten melodický sample použiju pro nějakou melodii a my k tomu použijeme tady tu klaviaturu. Tak, teďka, když jsem ji vlastně zmáčkla, tak mi tady říká choose, to znamená vyber a svítí mi ty jednotlivý, nebo blikají mi jednotlivý samply, takže já si kliknu na ten s tou kalimbou a teďka vidíte, že mi vyjela taková mřížka. Věřte nebo ne, tady ta mřížka je ve skutečnosti klávesnice, na který já můžu hrát. Ona je totiž pentatonická, což znamená, že je vytvořena tak, aby i nehudebník na ní mohl hrát naprosto jako bez přemýšlení a ono to vždycky bude nějak k sobě pasovat ty jednotlivý tóny. Jo? Čím vejš jsme, tak tím jsou to vyšší tóny, čím níž, tak tím nižší. Vyzkoušíme si to. Zase můžete udělat klidně i tohle, jo? tak když na to takhle kliknu, dáme mluvit. Když na to takhle kliknu, tak se mi to zase vrátí zpátky. No a protože už máme nahranou nějakou sekvencičku, tak se přesuneme do karty Perform. Tak. Tady vidíme sadu jednotlivých efektů, který se dají aplikovat přímo na to, co zrovna hraje. Teďka přichází přesně to, co jsem říkala, že na to nechci zapomenout. Když to budete mít na mobilu, tak to budete mít defaultně takhle. Už to tam vidíte, jo, jak jo. A tady se překlikává vlastně mezi vanilla a strawberry. Teď se na ně dostala chuť. tak. Teď se to zase zrovnám. Dobrý, tak nějak to dá. No, hned vám předvedu, jak to funguje. Jo, takže vlastně vidíte, že vy můžete to hrát a přitom vlastně živě ty efekty na to jako dávat a různě je kombinovat a prostě to různě ničit a matlat a dělat to mnohem zajímavější. Máte tady i tohle tlačítko Hold, kterým vy si ty efekty vlastně přidržíte a můžete všechny smíchat třeba, nebo prostě já třeba hodně často dělám to, že tam dám to tempo delay tady. Story beat. No. Pokud to půjčíte dětem, tak s tím počítejte tady s tím, jo? Mimochodem, vy jste viděli, že já jsem teďka díky tomu vytvořila úplně nový zvuky. A tyhle ty zvuky se dají potom přes takzvaný resampling nahrát zpátky do té koaly a vlastně s tím dál pracovat. A tohle je vlastně ten nejhlavnější, podle mě teda nejhlavnější kreativní jako potenciál té koaly, že vy vlastně můžete, já jsem třeba vytvořila několik písniček jenom ze svýho hlasu nebo z body percussion, jakože jsem si mlátila na tělo různě, nebo různě dělala jo, pusou. A tím jsem vytvořila celý písničky, které jsem normálně vydala. Právě díky tady těm možnostem té koaly jsou opravdu obrovský a resamplingu určitě budu věnovat jeden speciální díl. Co ještě určitě patří do tohohle z toho prvního dílu je to, jak si nahrajete písničku, kterou jste si vytvořili. Nebo právě do kterých chcete nahrávat ty efekty. Dělá se to tak, že vy zmáčknete tady to menu nahoře, tady dáte record song a ono vám to řekne, jo, až to spustíte, tak se vám ta písnička bude nahrávat, jste připravení, vy řeknete, že jo, takhle, a tady už se vám zobrazí ta časomíra toho nahrávání. Co já udělám na konci, a udělám to teďka, abyste mě potom dobře slyšeli během toho, co bude hrát ta věc, já udělám to, že já vlastně zmáčknu prázdnou sekvenci a dělám to kvůli tomu, že vlastně některé ty efekty mají odsázky
Jo, že vlastně postupně doznívají třeba ty ozvěny a tak. A já kdybych to vlastně dělala tak, že mi to tady bude hrát a já vlastně stopnu to nahrávání, tak mi se to usekne na konci. A já bych chtěla, aby mi to šlo hezky dostracena. Tak z tohohle důvodu mám tady ten trik. Tak jdeme na to. Zkusíme to nahrát teďka. To tam matlam páty přes 9. prostě. Tak, a je to. No a teďka, když jsem to stopla, tak to po mně chce pojmenovat svoji písničku, což já třeba napíšu My First Koala Song. Já jsem trošku zvyklá na angličtinu, takže vy tam můžete třeba napsat moje první koalí píseň a dáte OK. Pokud jste na iOS, tak vlastně si vyberete, kam to uložíte. Pokud na Androidu, tam už si to nepamatuju. Já jsem byla tak strašně dlouho na Androidu a nepamatuju si, jak to tam bylo, ale tam se vám to uloží, myslím, do té složky s koalou. A pokud máte nějaký přehrávač, tak ono už by vám to tam automaticky mělo ten hudební soubor najít. Tak. A to je pro ten díl všechno. Příště se podíváme podrobněji na kartu sample, na všechny ty čudlíky a možnosti, co tady jsou. A potom zase bude další díl o sequence a další díl o perform. A já, protože mám plnou verzi koaly, tak vám budu ukazovat i ty další funkce, které tam jsou. Například tady stretch, ten je už v placené verzi Samurai. Pokud nemáte Samurai a máte teďka základní koalu, tak ona vám tady bude teďka někde mezi těma čudlíkama svítit. Jo? Bude tam napsaný Get Samurai nebo Samurai. Moc vám doporučuji si to pořídit. Všechno to jsou jednorázové platby a obsahuje to v tom úplně jako strašně moc věcí. I jsme říkali vývojáři, že by to měl dát jako vždycky ty nový feature, který vytváří, takže by měl dát jako další nákup v té aplikace. Ale on to dal všechno pod ten Samurai, potom ještě tam je další dokupování a to je tady ten mixer a ten je taky parádní. Tam je spoustu dalších efektů a možností. Takže pokud chcete, tak si můžete ty věcičky nakoupit a pokud zatím ne, tak se můžete dívat na další tutoriály a rozhodnout se, jestli vám to za to stojí nebo ne, ale já už budu pracovat příště s nima. Tak se mějte krásně a budu se těšit na další video. To se budete těšit vy, budu se na vás těšit u dalšího dílu. Tak to je plán, tak jo. Čauky.